Vítejte u dalšího dílu českého a slovenského podcastu o Interu Milán. Vítejte u Nerazzurri Talks. Pozdravujem všetkých našich poslucháčov Nerazzurri Talks. Dneska tu mám špeciálneho hostia, pretože Michal tu dnes nemohol byť kvôli pracovným povinnostiam. Tak zdravím Míru. Ahoj Míra. Ahoj, zdravím všechny. Doufám, že si to dneska užijeme. Jaký si to uděláme, takový to budeme mít. Presne tak. Myslím si, že si to dneska užijeme a že to bude pre našich poslucháčov zaujímavé, pretože... Já jenom tady, kdybych dodal, spolíhám na rituál, protože minulý zápas proti Empoli, mého Juventusu, tak jsem neviděl kvůli práci a poprvé jsme dali 4 góly, tak doufám, že když si odpustím dnešní zápas s Kovem, takže budou po dlouhý době 2 vítězství za sebou. Jinak zdravím fanoušky Interu Milán, zdravím tebe, Rosťo, zdravím na Slovensko. Tak vďaka, no veď uvidíme, že ako to bude. Tak už teda prezradil, že si fanúšikom nášho úhlavného rivala Juventusu. Tak môžeš porať našim poslucháčom, že čo ťa k tomu viedlo, že prečo práve Juventus a ako dlho mu fandíš? No tak, jako co mě k tomu vedlo, tak asi klasický příběh. Jako první, tak že jsem si jako malý kluk zapl starou FIFU a tam se mně líbil prostě v italský lize juventuský znak. Potom samozřejmě, že tam byl Pavel Medvěd. Dále jsem měl rád ten příběh kolem toho roku 2006-2007 a vlastně já to beru jako pětici legend, která v tom klubu zůstala a pomohla vykopat postup do série A, protože mně připadá, že se pořád mluví jenom o trojci Nedvěd, Buffon, Del Piero a trochu se zapomíná, že součástí toho týmu byla i David Trezeguet, možná z mého pohledu takový hráč, který ačkoliv byl bombardiák, tak je všude trochu v zapomenutí, protože měl smůlu, že v Juventusu hrál v době Alexe Del Piera a ve francouzské reprezentaci v době Thierryho a Andryho Zidana a tak dále. Pak jsem se trošku o fotbal moc nezajímal a další takovej úplně ten juventuský nádech, tak kromě toho příběhu, tak byla ty sezóny, kdy jsme dominovali pod Antoniem Contem, postavil se nový stadion a všechno umocnil můj vztah, tak to byl příchod vlastně mého nejoblíbenějšího hráče, kterého jsem miloval, a to byl Carlos Tevez do toho Juventusu, takže úplně největší láska byla, když jsem končil základní školu a v Juventusu pod první Allegriho sezónou tak válela trojce Tevez, Pirlo, Artur Vidal, takže pamatuju si, že jsem den před přijímačkama, tak jsem sledoval semifinále Juventus Monaco a potom to mám takhle naskládaný v těch příbězích, že v době, kdy jsem se dozvěděl o přijímutí na průmyslovku, tak v ten den Juventus porazil v semifinále Real Madrid 2-1, slavnej Moratův gol, který ho neslavil, a Carlos Tevez z penalty, a od té doby prostě v dobrém i ve zlém. Asi myslím si, že největší zážitek tak z mého pohledu byl ty 2 sezóny Ligy mistrů 2015-2017, kdy to byla zároveň, mrzí mě hlavně, že 2017 jsme ten pohár nedotáhli, protože tým na to byl. No a teďka se snažím být věrný fanoušek i v těch horších časech. Navíc díky tomu jsem si vlastně zamiloval fotbal a dává mi to smysluplnýho koníčka, že vlastně ve volných chvílích můžu psát pro server 90 minut. Poznal jsem díky tomu a fotbalu spoustu zajímavých a dobrých lidí, jako třeba tebe nebo Honzu Rajnocha v Česku, Jirku Doležele, Znova Sport, Ivana Křížka od vás. Takže prostě taková láska, no. No tak to je pekné, je zaujímavé, to som asi nečakal, že povie, že tvoj najobľúbenejší hráč bol Carlos Tevez. No, nebo já jsem na něm hlavně měl rád takovej ten příběh, že já jsem byl taky dřív celku problémový a mně se líbil jednak ta jeho apačská vizáž a pak vlastně i ten způsob toho, že tam vždycky nechal všechno
přece jenom i v určité době tak se říká, že ho měli Argentínci radši než Lionela Messiho, no. A potom ještě takovej ten příběh se jako malý měl popáleniny 3. stupně, vždycky byl tak trochu problémový, takže takový vlastně výraz. To. Já jsem měl vždycky radši takovýhle bojovníky, proto jsem potom třeba miloval extrémně Mária Mandžukiče z té dekády 2017 až 2019, takže tak. No, tak ja som akože tiež musím sa priznať, že som mal rád takých, povedzme, že charizmatických hráčov. Môj najobľúbenejší asi hráč je to dosť ťažko povedať, lebo sme tam mali celkom dosť tých takých charizmatických, ale určite je Cristiano Vieri. To bol prakticky môj prvý dres, ktorý som dostal zo San Sira. To bolo v roku 2002. Ano, v lete 2002. On měl potom konflikt s tím, že vlastně, že mu nějak Moraty odposlouchával telefon, se zjistilo, ne? No, to ani neviem, ale tak na odposluchy je Juventus expert, ale myslím, že to vlastne bol problém, keď v tej sezóne 2003-2004 bol predaný Crespo, tak Vieri tam sa výrazne pohádal s vedením. Potom bol vyhodený tréner Hector Cooper. No a vlastne tie sery sa potom bohužiaľ naštrbili. A je mi to je tak trochu ľúto, lebo Vieri a Mauro Icardi, ktorý je zase môj obľúbený hráč z tej dekády, z tej temnej dekády, poviem to tak. Ináč to, čo máte vy teraz, to je nič oproti tomu, čo sme mali my, že sme boli 9. v lige a vy ste na tom stále ešte v pohode, keďže stále sa držíte v Lige majstrov. Akurát už nemáte tie tituly za sebou, ale mrzí ma, že vlastne ten Vieri a Icardi v podstate nevyhral s Interom nič a Vieri má taliansky pohár, ale to už v sezóne, kedy bol iba náhradník a primhral Adriano a Julio Cruz. Takže títo dvaja sú takí, no. Ako samozrejme, že aj Adriana mám rád, hoci on sa tam vlastne len tak v úvodzovkách myhol 2-3 sezóny a potom vlastne už bol na hosťovaniach. Ale hej, no tak ja mám z môjho detstva akože zafixovaného presne Davida Trezegueta. Musím povedať, že je mi sympatický, lebo vo finále 2006 roku tak bol jediný hráč, ktorý nepremenil svoju penaltu a Taliani sa stali majstri. To ma tak vtedy akože potešilo. Ale zároveň na Euro 2000 tak zase rozhodl finále proti Itálii a Francouzi byli mistři, takže on i přes tu penaltu, tak on tu kariéru měl jako uchvatnou a že mine penaltu, tak Roberto Baggio taky neproměnil ve finále mistrovství světa penaltu a stejně má ten punt výjimečnosti, že jo? Tak jasné, akože David Trezeguet bol veľký hráč, získal aj tituly s Juventusom, hoci možno, že nie až toľko, ale tak minimálne má 2 tie tituly. Potom vlastne boli 2 tituly odobraté za to, že podvádzate, asi vyberáte rozhodcov takí, akí vám pasujú. Ale aj no, tak toto finále je tiež také pamätné, že vlastne Taliani tam cítia krivdu. Nepamätám sa, že či im nebola odpískaná penalta, alebo už nepamätám teraz čo, ale sa mi zdá, že tam bola asi ruka v tomto, v 16, ale už to bolo dávno, si to nepamätám. Ale hej, no tak, a ešte keď sme vlastne pri tom Trezeguet, tak náš súčasný prezident BP Marotta, tak on bol ten, ktorý ho už potom poslal do dôchodku futbalového, alebo teda ho poslal preč. Do Španielska si myslím, do Herakles, nebo nejak tak. No, ale tak určite je to akože výrazná osobnosť a predsa len Juventus v tej svojej histórii mal stále silný káder, tak. Ale myslím si, že minimálně od toho začátku těch století, tak co se týká těch úplně top hvězd, konkrétně na tom hrotu, tak se u vás těch megastar protočilo trochu víc a je to asi taky důvod, proč že u nás byl furt ten Alex Del Piero, ale když to tak namátkou vemu, tak jenom u vás tak mě z fleku určitě napadne ten Hernán Crespo, napadne mě určitě
Zlatan Ibrahimovič, který teďka vlastně skončil v kanceláři AC Milan, Samuel Eto'o, to, jak si říkal, Icardi, teďka Lautaro a připadá mně největší paradox, že z té plejády útočníků skvělých, tak vám vlastně ten největší triumf ve vaší novodobé historii, což je finále Ligy mistrů 2010, takže vám tu nejúspěšnější sezonu vlastně vystřílel Diego Milito, který přišel do Interu, si myslím, nějak skoro v 31 letech Zenova. Ano. A ten 40, no. A ten přestup trochu zanikl s tou výměnou Ibrahimovič proti Eto'ovi a vím, že Massimo Moratti někdy vzpomínal, že za ním v tom přestupáku furt chodil Jose Mourinho do kanclu a furt mu opakoval, že jestli chce s Interem vyhrát Ligu mistrů, tak musí koupit Diego Milita. Nesklamal. A Diego přišel vlastně, zažil tu sezonu v píku a pak měl bohužel smůlu, že jednak už asi byl starý a jinak padla na Inter ta doba temna. Ale samozřejmě vždycky, i když Inter moc nemám rád, tak vždycky jsem uznával ten způsob a i to, že jste měli spoustu vlastně mezinárodních hráčů, což bohužel teďka máme a i my, protože a trochu mě to mrzí, protože si vlastně myslím, že i z hlediska nějakého DNA, tak AC Milan a Juve tak by mělo fungovat, jak už jsem říkal, z historického hlediska nebo z toho dalšího na těch italských hráčích, který teďka asi v těch klubech nejsou a Inter Milan spíš vždycky měl historicky, že tam měl ty velký zahraniční hvězdy. A teďka mně připadá, že se to trošku otočilo, protože když si vezmeme vaše velké osobnosti, tak je tam Di Marco, je tam Barella, je tam Bastoni, takže teďka spíš to italské jádro má Inter Milan. Myslím si, že by vás třeba nenapadlo to, co jsme udělali my teďka, že prostě Nicolo Fagioli, který ano, má ten problém, že rád sází a ten Hazard asi byl jeden z těch problémů, tak je vlastně velký talent klubu, tak je poslanej do Fiorentiny. To samý bylo minulý rok Moise Kean a je pravda, že jestli na mě něco neskutečně štve, ještě víc než občas výsledky, tak to je, jak probíhají obchody na trase Juventus-Fiorentina, protože mám pocit, že vždycky, když my jako Juventus někoho pošleme do Fiorentiny, tak ten frajer tam rozkvete a když pošle někoho Fiorentina k nám, tak ten hráč nikdy nenaplní očekávání. Ať už to byl Bernardeschi, skvělý hráč, měl jsem ho rád, ale prostě nemůžu říct, že by v tom Juve vyrostl nějakou mega hvězdu, ať už to byl Federico Chiesa, kterého zradilo zdraví, o Dušanovi Vlahovičovi, ten se dopracoval k tomu, že hráč, co má druhý největší plat v sérii a se dostává do pozice žolíka a Nico González snad se rozjede, jemu bych to strašně přál, ale už měl dlouhou část sezóny zdravotní problémy, no. Nevím, jestli má Inter taky takového, dá se říct, prodejce, který ho většinou dokáže vypéct. A tak našťastie v posledných rokoch je to menej, ale tak tiež sme mali za tých XY rokov veľmi veľa nákupov zlých. Ono paradoxne Fiorentina bola dlhodobo dodávateľ hráčov do Juventusu, že vlastne preto je aj tá veľká rivalita medzi Fiorentinou a Juventusom. Však vlastne aj ten spomínaný Roberto Baggio, tak on to vlastne celé odšpuntoval, keď ho tam predali do toho Juventusu. Mimochodom Roberto Baggio bol vždycky srdcom interista a veľmi rád bol, keď mohol konečne prestúpiť do svojho detského klubu, a to len tak na dôvažok. Ale čo sa týka ešte aj tej Fiorentiny, tak aj my sme od nich kupovali hráčov, ale to je úplne dávno. Ale to je konec koncov úloha tých regionálnych tímov, že vlastne dodávajú svojich hráčov do tej top trojky, alebo do tej veľkej trojky talianskeho futbalu. Ale napríklad nám Fiorentina veľmi už predávať nechcela. Že vlastne bol tam Nicola Berti v roku 88, potom bol v 2001 Toldo a potom už prakticky žiaden veľký nákup sa medzi nami nezrealizoval. Čo je zaujímavé, že vlastne
vy ste rivali a vám vedia predať hráča a my sme, povedzme, že menší rivali, i keď včera sme to videli, že ako tam fanúšikovia skandovali proti Interu a zabudli úplne, že existuje nejaký Juventus. Ale však v pohode. A nám nechcú akože predávať nikoho, no a vlastne sa mi potom smiali moji známi z Juventusu, že prišiel Moise Kean a Juventus tak nás zostrelil, no. No tak to je trošku odvážný tvrzení, ale dobrý. No, ale musím si přiznat, což já vlastně, pojďme si toho všimnout, že ty přestupy mezi těma, že většinou je v Itálii víc vyhrocenější, když jde někdo a i třeba z té Neapole do Juventusu, tak je to možná ještě horší, než když někdo přestupuje z té Fiorentiny. Já si pamatuju, jak to bylo na začátku sezóny 16-17, když přestupoval Gonzalo Higuaín z Neapole do Juventusu a vypadalo to, že ty fanoušci tu Neapol podpálí. Ale chci říct, že mně připadá, že oproti ostatním ligám, tak jsou ty obchody mezi, říkáme tomu, italská velká trojka, i když to podle postavení v tabulce neplatí, ale tak mezi AC, Interem a Juventusem, tak ty obchody jsou i v historii těch velkých hráčů celkem jako běžné. Vemem si například bratra vašeho trenéra Filipa Inzaghiho, tak neslyšel jsem, že by byl někde nenáviděný, že přestoupil z Juventusu do AC Milan. Nebo Andrea Pirlo hrál za všechny 3 kluby a prostě myslím si, že ho mají rádi fanoušci všech 3 táborů. No. My sme akože ono to taký je v Taliansku, že si robia srandu interisti, že Juventus a AC Milano má družbu. No vlastne je to aj tak, že AC Milano neznáša Inter a Inter neznáša Juventus a AC Milano. Juventus zase tiež neznáša primárne Inter. Čiže ono je to tak, že na Pirlo nehovorím, že by sme ho neznášali, ale proste ho nevnímame nijako. Vlastne on u nás neodohral nič, hej. Takže áno, že tie síce obchody boli možno viacej, ako je to, povedzme, že a zase tie obchody sú všade, akurát, že obchody medzi Realom a Barcelonou v podstate nie sú, lebo nemôžu byť z logiky veci, ale viac menej tí fanúšikovia to vedia v úvodzovkách oceniť, keď nejaký hráč prestúpil do konkurenčného týmu, napríklad Ronaldo, ktorý hral za nás, bohužiaľ. Jo, brazilský Ronaldo, myslím. Áno, Fenoméno. Alebo R9, alebo R9. Tak on sa u nás však bol neustále zranený a potom vlastne, keď prišla na neho ponuka z Realu, tak však bol predaný pre istotu, lebo my sme vlastne potom kúpili Crespa, on odišiel. No ale potom, keď prišiel do AC Milano na staré kolena, tak tiež tam boli píšťalky voči nemu presne takým istým spôsobom ako voči Lukakuovi. I keď je treba povedať, že my sme ho predali do Realu a on proste išiel do AC, lebo ešte chcel si niekde zahrať. No a takže ono zase je to také, že tie kluby obchodujú, i keď si to tak všimneš, tak vlastne v poslednom období sa povedal, že od Calciopoli, tak je to také výnimočné. Hakan je vlastne poslední. Ale tak to odišiel on sám, akože to klubo nechcel pustiť. Jinak nevím, jestli se dá takhle říct přestup Piera Kalulua, který je teďka bohužel zraněným mezi AC Milanem a Juventusem. Ale jo, jinak, co se možná týká přestupu na trase Juventus, Turín, Inter Milan, tak z těch významných, co jsem našel, tak je možná po té sezóně 2006, tak je ten Zlatan Ibrahimovič a myslím si, že Patrik Vieira ještě od vás šel z Juventusu do Interu Milan. Jinak jste spadli, no. Jinak je na tady té trase relativně klid. Ještě Juan Cuadrado, ten mě hodně mrzela. A což bylo poprvé, co jsem chápal, když k nám měl přijít Romeo Lukaku, takže fanoušci prostě ten zápas přerušili a prohlásili, že ho tam nechcou. Mimochodem Romeo Lukaku, to je podle mě jeden z hráčů,
který kdyby si dokázal udělat pořádek v palici v tom, co občas prohlásí, tak by mohl být v té kariéře daleko vejš, nebo rozhodně oblíbenější, protože vypadá mně, že sice není doceněný, ale že si to taky k části dělá sám. Když například odejde z Interu do Chelsea s tím, že se říkalo, že v Interu teďka dobře nebude a pak v rozhovorech zase říká, že by se rád do Interu vrátil a fanoušci Interu na to konto udělali transparent pro Lukaku, kde bylo napsáno, že jejich srdce patří těm, co zůstanou v bouři a ne těm, co se jdou schovat před deštěm. To se mně líbilo. No áno, ale tak nakoniec ho aj tak, akože sme ho prijali a on urobil to, že potom vyjednával s Juventusom, pretože vedel, že by nehral základ, keď už vtedy bolo dohodnuté, že príde Thuram. No, tak on na truc musel ísť preč, no a nakoniec to aj tak dopadlo. A tak on si tú svoju kariéru sám akože ono, len bohužiaľ to málo kto to vie, lebo ono to tak potom zaniklo v tých médiách našich, že vlastne keď Lukaku odchádzal prvýkrát do Chelsea, alebo teda od nás do Chelsea, lebo však on v Chelsea bol teda tuším, že dvakrát, tak vtedy sme vlastne pridali Hakimiho, lebo sme ho proste prišlo to zlé obdobie finančné, že Anglovci do toho nemohli dávať žiadne peniaze skrz Čínu, keďže zakázali vyvážať peniaze do futbalu a oni tam plus mali ešte nejaké projekty, ale to je nepodstatné, to sú právne záležitosti. No a tak, že predajú Hakimiho, aby získali nejaké peniaze, plus si zobrali ten dlh, úver od Oaktree, vlastne náš súčasný majiteľ. A Lukaku nemal byť ako keby predaný, no a on si to potom rozmyslel a zrazu chcel ísť. Čiže ono, ak by Lukaku bol povedal vlastne hneď na začiatku, ešte pred eurom, že chce sa vrátiť do Chelsea, pretože chce bojovať o Ligu majstrov a tak ďalej, tak by to bolo o mnoho lepšie, pretože by ostal Hakimi a nehovorím, že Dumfries je zlý, ale vidno, že Hakimi mal rád Inter a predsa by sme boli silnejší s Interom či s Hakimim, takže urobil celkom dobrý chaos, potom sa chcel vlastne vrátiť, dali sme mu šancu. Tým pádom sme nekúpili Thurama, ale vzali sme na hosťovanie jeho a Thurama sme vlastne ešte rok nechali v Mönchengladbach, aby sme ho získali zdarma, čo je možno tak trošku škoda, lebo keby bol Thuram prišiel skôr, tak možno by tá Liga majstrov dopadla ináč, ale tak to už sú len také domnenky. Čiže hráč je to fajn, dal golu veľa, ale myslím si, že nikde nejakú stopu nezanechá. Možno teraz na pole, uvidíme. Ještě další, co máme společného, tak je to, že se vás postavila a náš se teďka vlastně snaží postavit na nohy, tak bývalá klubová ikona toho druhýho. Přece jenom, nebo ne, klubová ikona bývalý hráč. Přece jen vás, ano, začali jste se zvedat už za Spallettiho, ale ten první titul s váma po době temna udělal Antonio Conte, který je hráčská legenda Juve a nás zase teďka vlastně staví na nohy interista Thiago Motta, což je pravda, že mu to dost lidí dává sežrat. Sranda je, že aj AC Milano má bývalého hráča Interu, ktorý ich teraz trénuje. Sergio Conceição. Ale ten vlastně největší kariéru udělal v Láciu, ne? To áno, ale tak ako hral u nás 2 roky, ale tak presne to bola taká tá doba, kedy náš prezident a majiteľ Massimo Moratti vlastne on robil tie nákupy každé 2-3 roky, to točil, menil, no proste to bola éra, kedy naozaj chvála Bohu, že prišiel dneska nebohý Giacinto Facchetti, klubová legenda z čias Grande Interu, roky 60. Ináč prvý ofenzívny obranca, alebo wingback v dejinách futbalu a tiež bol to do okolnosti na ľavej strane. Tak on potom bol prezident 2 roky, stabilizoval to a tým pádom už Moratti nerobil také rošady, a vďaka tomu sme vlastne potom nabehli na tých 5 titulov a vyhrali sme treble. Ale zase na druhou stranu si myslím, že já bych na Morattiho úplně prostě pínu neházel, protože co mně prostě připadá, tak on byl, tak já ho mám prostě
je to stejná generace jako u nás. Pan Anděli, u vás vedle teda Berlusconi a mně u toho Morattiho připadá, že on taky pro ten Inter dýchal. To jasné, Což bohužel šel teďka, když je u nás jako ten prezident, či co, John Elkann, tak když tam byl Andrea Anděli, tak si viděl, že sice dělal chyby, ale že on z té pozice a i rodinného následníka těch majitelů klubu pro ten klub dejchal, když to toho Elkana pro spoustu lidí není typický Juventino, pro někoho je tam zase poklizený z Ferrari, pokud se nepletu, i když možná říkám blbost. Trošku, abych se přiznal, tak mně možná schází taková ta doba, kdy to bylo v Itálii kupu excentrických majitelů. Vlastně z téhleté party, co do toho dávali emoce a asi i srdce, tak zbyl možná v Neapoli De Laurentiis, což teda já, když šel do Neapole trénovat Conte, tak já bych se přiznal, tak jsme v Catenacciu spíš typovali. Ne, jak bude Conte úspěšný, ale za jak dlouho se s Laurentisem chytí při nějakém debatování o posilách pod krkem a je vidět, že a nakonec to dopadlo, že se tyhle ty dva, já bych řekl, sopky celkem zblížily, nebo jsou výsledky. No a Moratti vlastně po té éře stejně jeho majitelování, tak jste vlastně zažili ten treble a těch 5 titulů v řadě, ne? Jasné, akože ja nenadávam na Morattiho, však to bol vlastne syn Angela Morattiho a on chcel pokračovať v šľapaniach svojho otca, lebo Angelo Moratti, tak to bol Grande Inter, to bola éra, kedy sme boli najlepší klub na svete a vlastne tam bol vtedy aj ten Giacinto Facchetti, Luis Suárez originálny, Sandro Mazzola, nebudem akože hovoriť tú zostavu z roku 60, ale proste on tedy vyhral 3-krát Scudetto, 2-krát bohužiaľ sme to posrali tesne, prehrali sme aj finále, ale proste to obdobie boli, že tuším 4 finále Ligy majstrov, 3 Scudetta, pohár sme nevyhrali, lebo pohár sa vtedy hral iným spôsobom a vôbec nebol dôležitý. No ale pak jste měli éru v 90. letech, si myslím, kde s váma udělal titul náš Giovanni Trapattoni, že si myslím, že jste 89, hej. No, že jste tam měli Lothara Mateuše a takovýhle borce. Jo, ale tak to už nebol Moratti, lebo Moratti vlastne skončil v roku 68 a vtedy tam bol Prazzoli bol v roku 70 a v 90 bol na P sa volá. No nič, to je jedno. Pellegrini asi nie, ale či Pellegrino. Nie je podstatné, ale Moratti prišiel v roku 90, tuším 3, 4 a tam bol 20 rokov a urobil ten treble, ale hej, on chcel jednoducho vyhrať Ligu majstrov, aby išiel vlastne šľapať svojho otca a mu to bolo jedno, koľko to bude stať peňazí. Len potom to tak vyzeralo, hej, že však my sme kúpili Robbieho Keana za na tú dobu šťalené peniaze, nehal dobre, on išiel. Stačí si len pozrieť zoznam trénerov, hej, jak to tam vyhadzoval a menil. Ako, my som teraz dobrom, že on bol to, čo vy ste čakali od De Laurentisa, že bude s Contem, tak to bol presne Massimo Moratti, že tam proste prišla prehra, alebo nevyhrá s Juventusom a tréner letel, lebo proste bol a je dodnes zapalený interista a toľko peňazí, čo on do toho dal, to neuveriteľné. On musel vlastne skončiť s Interom, lebo už si mal potom vybrať, že či bude fungovať ďalej rodinná firma, alebo či skrachuje, lebo naozaj ten Inter ho stál prostě masívne peniaze. Já si teda od vás jako prvního trenéra, tak si pamatuju Roberta Manciniho, který s váma udělal titul a potom další sezóně nebo po další sezóně, kdy udělal zase titul, tak stejně letěl a vystřídal ho Jose Mourinho, jestli mám takový správný pocit. No presne tak, ale hlavne ide o to, že ten Mancini mal, si pamätám, že vtedy všetci favorizovali Inter a že vyhral Ligu majster, ako myslím aj novinári, lebo však to vtedy v tej sezóne 2006-2007 a 7-8, tak tam sme išli bez prehry, že to bola rekordná sezóna. Tam jste se poprali s tou Valencií? 2006-2007
Jo, tam byla ta bitka s tou Valencí po zápase. A bitka, tak to Adriano mal, hej, ale tak tam sme presne, že 2-2 doma, vonku 0-0 a leteli sme, to bola prvá. A potom sme vypadli veľmi hlúpo s Liverpoolom, ktorý naozaj akože, a potom vlastne Liverpool skončil vo finále z AC, či počkaj, nie, Liverpool. 2007 jste byli Valencia, 2008 nevím. Liverpool. To je no. To musí byť Liverpool, no, 2008, lebo vlastne on povedal Mancini potom, čo vyhral skupinu, viedol lígu, že ide vyhrať Ligu majstrov a sme vypadli tak veľmi hlúpo s tým Liverpoolom a však vlastne aj s Valenciou sme vypadli hlúpo, no tak proste ho vyhodil za to, lebo nevyhrali Ligu majstrov, no. No furt lepší než v sezóně 2019, kdy jsme měli Ronalda, bylo všechno, že jsem si fakt myslel, tohle je ta sezóna toho treblu, tak vypadnou ve čtvrtfinále Ligy mistrů s Ajaxem Amsterdam, to bylo jako hodně debilní. A to byla zároveň ta poslední sezona, kdy fakt v Itálii jsme byli bezkonkurenční v Evropě, s náma počítali jako prostě jeden z top týmů. Atletico, když jsme první zápas prohráli 2-0, tak ten ostatní dá Cristiano Ronaldo, hat-trick, všechno. Šlo se na Ajax, který v tu dobu zažíval prostě životní sezonu, ale stejně jsme ho prostě měli porazit a my s ním prohrajeme doma 2-1 a vypadneme ve čtvrtfinále Ligy mistrů, což byl vlastně náš poslední dobrý výsledek v té soutěži a dá se říct poslední dobrá sezóna. Potom ta Sarriho, kdo ví, jak by dopadla, kdyby nepřišel ten covid, to je vlastně sice poslední titul, ale má to strašnou pachuť kvůli tomu covidu a potom Že asi by nebol, neviem, že by sme ho utrhli my, ale vtedy bolo Lazio celkom dobre rozbehnuté. Asi ono a potom přišel Andrea Pirlo, pak se vrátil Max Allegri, začaly problémy s tím účetnicím a tak a potom taky přišlo, že jo, na špici nás měl vrátit tandem posil Angel Di Maria a Paul Pogba 2022-2023 a Paul Pogbovi našli doping na 2 sezóny si pořádně nekopl do balónu. A taky připadá mi, že tyhle ty rány osudu, což je ale taky důvod, proč mám rád Juventus, protože mi připadá, že ten klub ty historii dost srážují takovýhle rány osudu, ale vždycky se ze všech dokázal vylízat a vylížeme se i tady z těch, já bych řekl, hořkosladkých let. Vždyť minulou sezónu jsme vlastně, sice ta sezóna byla taky všelijaká, ale po 3 letech jsme uhráli pohár, že jsme porazili Atalantu 1-0, která o týden později rozsekala Bayer Leverkusen, takže tak. Áno, a hlavne nie celú, ale prvý 24 kôl, tak sme sa doťahovali o to, že kto vyhrá, hoci my sme tam likvidovali superov 4-0, ja hovorím, že stále, a tam tuším, sme urobili rekord. Že sme dali v 5 zápasoch po sebe 4 góly. Aby ste o ten jeden gólík vyhrávali, ale proste bolo to také napínavé a potom to prišla deka a nakoniec Allegri odišiel. No môžeme sa vlastne dostať aj k tomu Allegri muže, ako vnímaš Allegriho? Pre mňa to bolo také niečo, ako bol Ferguson v Manchesteri. Sice tam bol kratší, ale akože celkom dlho a tie úspechy boli že brutálne. A čo hovoríš na jeho vyhadzov a na Giuntoliho? Vnímám ho jako trenéra, který s náma udělal 5 titulů v řadě, z toho 4krát jsem nad double, který tu svoji první dekádu měl neskutečně úspěšnou. Podle mě byla chyba ho v tom roce 2019 propustit. Možná i si člověk říká, co by kdyby výsledem pro něho, že ho v roce 2018 na střídačku Real Madrid, ale on odmítl, že radši zůstane v Juventusu, tak rok na to jsme ho propustili kvůli tomu, že nevyhrál Ligu mistrů a za ty další 2 sezóny jsme se ho vrátili, ale už jednak asi neměl takový hráčský materiál, jednak už byl Inter a AC Milan tou silou kádru asi byli jinde a jednak asi už ten jeho styl, to čekání na chybu a tak v tom moderním fotbale není populární, ale myslím si, že ten způsob, jak se s ním Guntoli rozloučil, tak je nedůstojný. Byť
už po tom finále poháru bylo prostě vidět, že ten vztah mezi nima není moc dobrý. Když byl Max Allegri objímaný jako vítěz poháru a Guntoli mu ani nepodal ruku, takže si myslím, že tohle bylo neodvratný. Byť já na Maxe budu vzpomínat jako, bych řekl, třetího nejlepšího trenéra v té éře Juventusu, že je pan Lippi, že na prvních 2 místech je rovnocenně pan Lippis a pan Trapattoni a pak na tom děleným 3. místě třeba s panem Kapelem nebo s panem Contem taky i ten Max Allegri. No tak si Conte ho dal celkom vysoko na to, že mne sa mu nepodarilo postúpiť ani zo skupiny Ligy majstrov. No, získal 3 tituly, že jo? No, ale v jaké dobe. Získal ten hat-trick. No, tak jo, tak Max Allegri je vejš než Conte. Ako však ja ti to neverím. Ale jo, já to beru z těch trenérů, co jsem zažil, že jo? Jasné. Ja, tak určite, tak Trapattoni bol Trapattoni. Jeden získal Ligu majstrov, ale naozaj akože on je najúspešnejší asi tréner. Mám taký pocit, že má najviac tých titulov. Ale tak paradoxně Lippi vlastně vyhrál jak Ligu mistrů, tak titul mistra světa. Ale tady ti dva jsou asi nejvíc v té historii trenérů Trapattoni a Lippi. Maxovi Allegrimu, kdyby vyhrál tu Ligu mistrů, tak je podle mě na stejný úrovni, ne-li nad nima. Tak on vrátil vlastne ten Juventus, alebo teda pod jeho trénovaním sa vrátil Juventus, nielen, že na pozícii, že bol jednoznačne najlepší taliansky tým, ale ho vrátil na mapu Európy. A co se týká Guntoliho, tak myslím si, že tu práci, co dělá, tak chce dělat dobře. Tady je, že co se týká přestupu k nám, tak podle men, tak mu nemůžeš nic moc vytknout. Blbý je, že ty posily, aspoň co se týká toho výkonu, tak úplně do toho Juventusu nezapadají. Přece jen, když si vezmeme to, koho přivedl, tak Douglas Luiz, zatím z mého pohledu zklamání. Koopmars, který vlastně přišel po sezóně, kdy byl jedním z nejlepších hráčů série A na svém poctu, tak je u nás taky neúspěšný. Ale tehdy tak to vypadalo jako super posila. Nico González se bohužel zranil a teďka se do toho pořád dostává. Chico Conceição výbornej, ale moc se mně nelíbí, jak jedná s těma hráčema, který chce odstavit společně s Thiagem Mottou. Například, pokud je pravda to, co po svém odchodu prohlásil Danilo a Danilův agent, že prostě Thiago Motta vytváří strašný dusno v kabině a takový věci, tak nevím. Jestli Guntoli při tom projektu vsadil na správného koně, pořád se snažím věřit, že Thiago Motta je ten pravý, ale co se týká Guntoliho, tak on prostě potřebuje čas, je to vidět i na jeho působení v Neapoli, že taky ten tým kolem Kvaratskhelia a Osimena, tak ten tým budoval delší dobu, ale v Juve mně připadá, že prostě nemáš čas na to pracovat jako v Neapoli. Byť zatím má za sebou 2 přestupáky a jak říkám, podle men tak to vypadá dobře, otázky je, co ty jména budou předvádět na hřišti, což se bohužel nedaří. Je to rozdíl oproti Marotovi, který prostě umí ty nejlepší hráče přivést zadarmo. To Guntoli na to potřebuje peníze. My jsme za tohle to už utratili si myslím 235 milionů eur a to většina hráčů je na hostování. To aj možno, že viac, pokiaľ by sme brali do úvahy, že koľko, ako by som teraz preinvestoval, nehovorím čistý spending, ale preinvestoval a keď zoberieme do úvahy, že všetkých kúpia, tak to bude, si myslím, že aj blízko ku 300 miliónom. Lebo naozaj, akože to bolo 220 alebo 230 v lete, ale teraz vlastne ste zobrali toho Kellyho z Bournemouthu, potom toho Kostu a Vejgu. A ještě Kolomouanyho. Jo, ale mně se spíš moc, i když chápu, že je to podle financial fair play, ale brutálně nás teďka ten osud flákl tím prodejem talentu Diana Hughesena, který prostě šel, aby se vyrovnala financial fair play a září v Bournemouthu. Obávám se, že nás takhle flákne a i ten konec Fadžoliho.
nebo to hostování do Fiorentíny. Merety, když končil, tak mě taky mrzelo a abych se přiznal, nelíbí se mně moc, že se prostě zbavujeme té budoucnosti next gen na úkor toho, že se nakoupí hráči a přijde okamžitý úspěch. Plus, ale to začalo za viceprezidentování Pavla Medvěda, že tomu týmu prostě chybí to italský srdce, že už těch Taliánů dneska jsou v sestavě 3 Italové. Zatím je to s Komem 1-1, snad urveme 3 body. Až toľko, by som nebol povedal, že až počkej, tam Cambiaso, o ktorom sa hovorí, že... Ne, dneska v základní sestavě tak berou Gatti, Savona a Locatelli. Vidíš, to som aj zabudol. Což je další věc, že ten tým nemá asi správného lídra nebo kapitána, protože ta páska se střídá. Začínal to jako Gatti, potom to měl, myslím si, že Bremer, když nastupoval, tak Danilo, teďka Koopmeiners to měl na zápas s Atalantou, teďka to zase dělá Locatelli, takže je to Maglajs a nezbývá než doufat, že se zvedneme, no. No tak, akože určite Serie A potrebuje, aby derby d'Italia bolo o tom, že tam naskočia dvaja vyrovnaní rivali, aby to nebolo nejakým spôsobom nudné. Ale tak, to má atmosféru. Ale tak poslední zápas 4-4, to si myslím, že zrovna nutný nebylo. Tam si dokonce myslím, že kdyby nemusel z personální nouze hrát na stoperu Danilo, který zavinil ty 2 penalty, takže bychom vás možná udělali, ale myslím si, že derby d'Italia, tak zvláště to poslední, tak i když tam byly rozdílné nálady, tak byl to hodně silný zážitek remíza 4-4, ne? No, bol to. No, ja som zažil derby d'Italia naživo. Nie to, ale keď sme hrali v semifinále Coppa Italia pred 2 rokmi, a bolo to silné. Sme vtedy vyhrali 1-0. Vtedy bola atmosféra na San Sire taká ako počas Ligy majstrov, akože naozaj to bol brutál. Tam vtedy potom Allegri aj vyletel na Inzakiho po zápase. Takže má to svoje akože čaro, že cítiť to, že naozaj sú to najväčší rivali v Taliansku. Určite. No môžeme sa potom prejsť na tie teda posily, to si už tak trošku spomenul. A možno, že už keď si teraz spomenul, že toho Giuntoliho, tak ja musím povedať, že som sa potešil, keď tam išiel do Juventusu, lebo ten Giuntoli, a to vlastne bolo aj v tom Neapoli, že on veľa míňal a veľmi dlho sa vlastne neukázalo nič, až vlastne keď sa mu podarilo tam vtedy kúpiť Kvaratskhelia, toho Kima, a to bol tretí. Osimhen. Tak ten bol ešte predtým, to nepočítam. Tak asi, ten Oliveira. Tak vlastne až v tej jednej sezóne, keď vyhrali titul, tak hrali, že dobre. No a som si povedal, že bol tam 8 rokov, tuším. Dovtedy, neviem, že nič, ale tak žili z toho, čo bolo predtým, keď tam ešte bol Marek Hamšík. Alebo tá generácia okolo Hamšíka, Lorenza Insigneho a toho Mertensa. No a som si tak povedal, že keď príde Giuntoli, bude zase točiť tie nákupy, ako to bolo v Neapoli a rozhodí to, čo už sa začal budovať Allegri, lebo síce tá hra možno nebola úplne na porad pekná, ale zase už to dávalo nějaký zmysel. Což vlastně přišlo, protože se dá říct, že skoro celá ta základní kostra tak se vlastně vyhodila. Že jsme začínali sezónu s 15 hráčema. No, veď polka sa vyhodila, ja som naozaj akože už keď sa spekulovalo, že by mal ostať ten Allegri minulý rok niekedy v apríli, že by nemal odísť a že by mal prísť Greenwood a že by sa mal vrátiť Matias Soule, tak keď som si pozrel vlastne tú zostavu toho Juventusu, ako myslím vtedy, pred rokom, a vidím tam, že na hrote je Vlahovič, Allegri vlastne vytiahol aj Cambiasa, aj Ildiza, zapracoval Vlahoviča, Gattiho, Locatelliho a týchto hráčov, tak Mirettiho netreba zabudnúť napríklad, však bol tam aj Fagioli, Nutini a... Který bohužel na Fagioliho v době, kdy měl zářit, tak vyplula tá aféra, že sázel na zápas. No, to nevadí, ale tak akože bol relatívne akože nachystaný, hej, hoci mal ten bán, tak ale som sa naozaj bál, že keď dostane Allegri a ešte dostane povedzme 2-3 hráčov,
sa tam hovorí, že sa tam špekulovalo o Greenwoodovi, ktorý teraz hraje dobrý futbal v Marseille, tak som sa hovoril, že som sa bál, lebo tým pádom by ste mali, že kvalitný tím, mladý, a tam už by stačil rok možno, nech si to sadne a možno ďalšiu sezónu by ste hrali no, celkom fajn, ale vydajme sa to našťastie, teda aj si zober si, že vlastne na hosťovaniach ste mali toho Huysena a týchto Soule a ten sa volá ten Berenečea, či aký. Takže tam mal z čoho ten Allegri skladať, mal tam urobenú kostru a vlastne nakoniec to dopadlo tak, že ste väčšinu tých hráčov predali, nechal si tam prakticky len Bremera, Gattiho, Cambiasa, Ildiza a Vlahoviča, Locatelliho. A tak sú tam viacerí ešte, ale tak a plus vlastne viacerých hráčov ste kúpili za veľké peniaze. No vidíme, že ako čo povie potom finančný fair play, ak by náhodou Liga majstrov nedopadla dobre. No proto se vlastně, proto se to rozprodalo, aby se vyrovnal ten poměr. Proto jediný důvod, proč odešel Dejan Huijsen, tak bylo, aby se vyrovnalo finanční fair play, mám takový pocit. Ale co se teďka týká, tak sice odehrál jenom 3 zápasy, ale mám pocit, že ten Randall Kolomiwami momentálně toho Vlahoviče prostě zastínuje, že dává ty góly. Že teďka nastoupil ve 3 zápasech a dneska dal góla, proti Empoli dal 2, dal góla i proti Neapoli, takže a to je pravda, že možná je to tím, že máme mladý tým, ale mám pocit, že kdyby jsme za Allegriho vedli v tolika zápasech 1-0, tak to Allegri prostě zabetonuje a my ten zápas udržíme. Když to teďka prostě my jsme jediný zápas po dlouhé době, co jsme teďka vyhráli s tím Empoli, tak jsme vyhráli kvůli tomu, že jsme prostě otočili zápas, ale většinou, když se dostaneme do vedení, tak v poslední době ho nedokážeme udržet. No, ale vieš, ale hlavne ani nie, že betonovanie, ale vlastne ten Allegri mal nejaký ten svoj štýl. Nebol síce úplne atraktívny, pretože to bol taký skôr behavý, silový futbal, alebo by niekto mohol povedať, že poctivý, no ale dokázali, len tam proste bol problém v tom, že ste nevedeli dať minulý rok od apríla potom veľa gólov, hej. Ja si pamätám ten zápas s AC Milanom, jak vlastne AC Milano nemalo ani jednu strelu na bránu, že to vlastne minulé písali, že medzi zápasom ten, čo bol aprílový a potom, čo bol teraz na jeseň, tak prvá strela prišla v 90. minúte toho druhého zápasu teraz v jeseni do priestoru 3 žrdí, čiže a tam naozaj tam tedy mal, tuším, Vlahovič prázdnu bránu, Danilo tam mal prázdnu bránu, Vlahovič tam mal prázdnu bránu a proste ste nevedeli dať gól, no to už bol potom až taký pohľad, že to som len krútil hlavou, že ako to zahľaduje. Je pravda, že ať je mi sympatický všechno, tak bohužel Dušan Vlahovič je vzhledem k tomu, jaký na něho byly očekávání, jaký stal balíka, kolik bere, tak je to prostě přestup, který, i když rozhodl finále Copa Italia, tak je to přestup, který se dá se říct nepoved, ale spíš kvůli tomu, že na něho prostě byly nereální očekávání a že to byl možná hráč, který do té hry toho Juve moc nezapadá. Tady je vidět, že ho ten Randall trochu zastínuje a je mi to líto. Zrovna Dušan Vlahovič, to je hráč, který mu bych to asi přál, ale prostě se mu to angažmá v Juventusu nepovedlo a údajně je to dohodnutý, že se mu po sezóně vlastně neprodlouží smlouva, myslím. A tým pádom by išiel preč. Uvidíme, že kto ho bude chcieť kúpiť. S tím, jakou má cenovku a s tím, co předvádí, tak zase, že by měl takový extrémní zájemce, jako hodně lidí o něm hovoří, že je to vlastně nejpřecenovanější hráč série A, no plus ta aféra s těma prostitutkama. Udělá si to těžký chlapec. Tak udělá si to těžký, no ale tak za to môže asi sám, no ale ešte možno späť k tomu Allegrimu, ale možno už len taká posledná vec, že zase ja ako nemám rád Juventus, to sa priznávam, ale musím povedať, že klobúk dole pred ním, že vlastne aj v tých ťažkých časoch teraz, čo vlastne boli po tej účtovníckej afére,
Maléry pana účetního. Maléry pana účetního, no tak ste tam mali Fantoci, alebo teda Pavla Nedvěd, ale no, tak samozrejme, že ripem, ale Svým způsobem, ale to, z čeho to bylo údajně obviněný, co jsem tak pochopil, tak jeden z těch důvodů bylo něco, co se používá podle mě Česku a Slovensku běžně na těch stavbách, a takže co jsem tak pochopil, tak jeden z těch hříchů bylo to, že se vyplatil hráčům něco podle smlouvy a něco vyplatil bokem, což áno, no a se používá běžně, což se používá vlastně v Česku běžně u těch lidí, co chodí na černo na brigády a tak, takže. no aj že vraj si niečo ešte potom tam uliali ako do svojich vrecek, ale však ten zbytočne akože rozoberať, len som musel Je to prostě Itálie, no. tak ani by som nepovedal, že Itálie je to proste Juventus, ale ten Allegri, hoci nemal možno tie vlastne posledné 3 roky dostal za úlohu hrať Ligu majstrov a vyskladať tým z vášho Next Gen, no tak To sa mu povedlo. sa mu to podarilo, lebo vlastne on a stále sa tých hráčov zastával a bojoval za nich a nedovolil, že by sa im v úvodzovkách skrivil hlas na hlave, a však vlastne aj ten konflikt s Giuntolím bol presne to, že on od nich zrazu chcel, aby vyhrali titul, a pritom on však vedel, že my sme silnejší a že on má proste tým mladých hráčov, ktorí asi hrali výsledkovo nad svoje možnosti tú prvú sezónu, a potom aj tá hádka z toho premenila, že vlastne nechoď, však tam a potom vyhodil od hráčov a že nechoď sem k nám, keď si nás nechcel posilniť a ani si za nami nestal. No a vidíš, nakoniec ho potom vyhodil a taký človek, jak je Giuntoli, tak tam je, a Allegri tam už nie. Ale zase z toho, co si Juventusu vydělal, tak mám takovej pocit, že to byl snad v té době toho druhého angažma, tak to byl 4. nejlépe placený trenér v Evropě, takže Allegri? jo. Môže byť, ale tak ako pozri sa, ak by ho teraz, keď náhodou by odišiel Ancelotti z Realu a oni by si ho tam vzali, no tak to by bolo podľa mňa ako kus za kus. Teda Allegri by urobil. Asi tomu Motovi dal. Já bych ještě počkal do konce sezóny a tak, protože takový to Mota out, jelikož teďka jsem se nedávno přestěhoval do Pardubic, tak mám tu máme hokej a fotbal, tak tu mám ty příklady toho Juventusu, který se s těma trenérama snaží být trpělivý a držet je tam, co to jde, a proti tomu hokejových Pardubic, kde jsme 3. nebo 2. v tabulce a už u nás trénuje 3. trenér, takže já to mám vlastně z extrému do extrému. Ja si to ako nehovorím, že vyhodiť Thiaga Motu a vziať Allegriho späť, to by ani nebolo možné, keďže je tam Giuntoli. Ne, a že Max potřebuje trochu voraz, ale já si myslím, že se o něm spekulovalo stran, že měl jít do AS Řím, tam to vzal nakonec Claudio Ranieri a tak dále. Já mu přeju, ať si na Sardinii v kariéry udělá pěkný důchod, že jo, věk na to, peníze taky, dá si mohol niečo potrenovať. Jo, a já si myslím, že se asi za chvilku vrátí, že minimálně se o něm vždycky bude spekulovat, že když nějaký italský tým bude mít krizi a bude chtít odvolávat trenéra, tak bude mezi těma jménama. No tak to asi určite, len hovorím, akože ešte má iba 57 rokov max, takže ešte kľudne akože môže niečo vziať. Hej. A on je zase taký tréner, ktorý dokáže hrať ofenzívny futbal. Vlastne on to hral na začiatku v AC Milano ešte, keď bol. No a potom v Juventuse... Tam mal ešte vlasy a potom hral taký pragmatickejší futbal, lebo však Juventus chce stále vyhrávať, je im jedno jak. No ale zase videl si, že napríklad tá 8 finále proti Atletiku, tak vlastne ten zápas doma, tak to bolo, však to ste ich sfúkli jak... Svíčku. Jak svíčku, no ale to bolo akože riadný tlak. No, byl to starý lišák Allegri, dokonce prej obohatil italský slovník o termín vyhrávat ono, že se mu někdo přezdívá mistr kontrolu, co? Áno, to my
No a když tak, pojďme si rejpnout do někoho jiného, znám ještě dobrý italský vtip. Francesku Tottimu schořela jeho osobní knihovna. No. Schořely mu všechny 3 knihy, včetně dětských omalovánek. No tak to je. Když už jsme u toho, když postavíš, dá se říct, ty klubové ikony, které jsme mohli v mládí sledovat, a máš tam Paula Maldiniho z AC Milan, Javiera Sanettiho u vás, od nás vezmu Alexandra Del Piera a Francesca Tottiho z AS Řím, tak který z těch 4 je podle tebe takový největší srdcař? Když se odprosíme od toho, že jeden fandí Juventusu a druhý z nás fandí Interu Milan, tak porovnejme ty 4. A ktorý bol 4? Totti, Zanetti, Del Piero a Maldini. To je ťažká otázka, lebo tu sa musím priznať, že všetkých 4 som mal rád, čo je paradox, ale aj Del Piero tým, že bol reprezentant, aj Maldini, aj jeho som mal rád, taký celkom sympatický, ja neviem, či na to odpovedať, ale keď mám byť, budem taký diplomatický a poviem, že Totti, lebo predsa len ten Maldini hral v tom čase v najlepšom klube na svete, alebo teda v určitom momente bolo AC Milano najlepšie na svete. Keď tam Zanetti tiež hral v Interi, ktorý patril určite do top 5 svojho času, alebo teda väčšinovo. Alex Del Piero měl tu éru, kdy byl Juventus nejlepší v těch 90. letech, kdy byli jednou Liga mistrů a 2krát potom byli ve finále. To si myslím, že byl fakt vůbec nejsilnější Juventus z těch 90. let, kdy tam začínal Del Piero a měli tu éru, kdy byli ve finále často Ligy mistrů a vždycky prohráli. Škoda. Áno, tak prvú polovicu 90. rokoch sa Inter musel pozerať na to, ako vyhráva AC Milano a s nimi sa musel pasovať, zrazu potom prišiel Juventus v druhej polovici roku 90. a my sme nevyhrali nič, alebo teda nevyhrali sme titul, tým pádom nám ostala iba pohár UEFA, ale zase ten pohár UEFA mal kvalitu, lebo tam bolo viac mužstiev dobrých, vtedy vlastne len majstri postupovali do Ligy majstrov a vyhrali sme ho 3-krát, no ale tak uznávam, že vtedy ACčko a Juventus boli lepší, ale že by som sa letel tomu Tottimu, tak predsa len AS Rím nebol ekonomicky tak silný, hoci povedzme, že nebol v tom čase, keď tam hral slabý tým, ale tak stále bol Inter, Juve a AC nad nimi a to, že odmietol vlastne ponuku, tuším, že ho chcel aj Inter kúpiť, chcel ho kúpiť aj Real Madrid a proste odišiel a on má vlastne tú pamätnú tiež hlášku, že podviedol každú svoju frajerku, ale Rím nikdy. Takže asi kvôli tomu by som ho tam dal, že bol najväčší srdciar. No, tak dokonce když on udělal z AS titul 2001, tak se potom muselo 22 let čekat, než to vyhrál někdo jiný mimo ty 3 kluby severu. Až potom to vyhrála Neapol, jinak bylo 22 let, kdy to vyhrával furt AC Milan, Inter Milan, Juventus. No veď to je tá silná trojka, no ale ešte k tomu je tiež taký jeden bonmot, že keď vznikala tá Superliga a bolo rokovanie klubov série A, že či sa zapoja alebo nie, alebo teda, že či dovolia tým 3 klubom ju hrať, tak vlastne sa tam vyjadril už teraz, neviem, či to bola Fiorentina alebo Neapol. Niekto z nich a povedal tam, že keď tie 3 týmy budú hrať Superligu, tak budú dominovať v talianskej lige. A na to povedal, vtedy ešte bol, tuším, že Andrea Agnelli, prezident, a to povedal, že ako keby sme posledných 80 rokov nedominovali v tej lige, no tak. Jo, ale zrovna to Superliga bylo nešťastný, že tomu Agnellimu vlastně nejvíc zlomila vás, protože potom vlastně nepřátelil Igora Čeferina v tom UEFA a pak to už bylo špatný, no. Vůbec ta Superliga, no, radši bych se k tomu nevyjadroval. Ja som mimochodom fanúšik toho, lebo minimálne sa stalo to, že sa zmenil formát Ligy majstrov, ale ja by som to bral, tú Superligu, že by
alebo povedz, áno, že by niektoré týmy, alebo teda, že by tam boli proste týmy, ktoré tam sú, lebo predsa len akože tohto ročná edícia Ligy majstrov sa mi páči aj preto, lebo sú tam prakticky všetky tie podstatné týmy z Európy, s výnimkou Manchesteru United a povedzme, že Ajaxu Amsterdam, hoci je to menší tým, alebo teda nie menší, ale je z Holandska, ale má svoju históriu. Ale zase ty tam jsou férově, že si to nevykopal. Já si myslím, že jednak peníze, jednak v té Superlize jsem pochopil, že tam jsou nějaký, že by tam byly týmy, který by to prostě měli až na věky věku. Áno, akože, ale tak zase zobri si na druhej strane, že by tam bol, ja neviem, alebo povedzme, že by to rozšírili, že by tam dali 5 tímov z Talianska, že by tam bol, ja neviem, Inter, Juve, AC Neapol a AS Rím, to sú aj najpopulárnejšie týmy, ja neviem, z Nemecka by tam bol Bayern, Borussia, Dortmund a to tam je ešte taký populárny. I keď Schalke je asi tretie, tuším, i keď oni sú... To je jedno, ale tak oni tam asi išli skôr aj po popularite a dosť, ale to vymýšľam si teraz, hej, lebo väčšina tímov to odmietla, vlastne tam ostali iba 3 týmy a to je Real, Barca a Juventus, tuším sa ešte stále toho nevzdal. Barcelona tam šla kvůli tomu, že by umodřila ty svoje dluhy, že jo. To je tak ale pozri sa, keď tam tuším dávali, že ja neviem, či 500 miliónov ročne, tak to je proste brutál, hej, to sú úplne iné peniaze, ale zase na druhú stranu zober si, že by si mal celkom často tie zápasy, hej, veľké. Možno, že by sa stalo, že by nás to prestalo baviť, ale nemyslím si to úplne, lebo mňa osobne veľmi tento formát bavil, hej, čiže možno tam boli niektoré také týmy, ktoré ma menej akože bavia, ale celkovo si myslíme, že bol tam aj Celtic, Glasgow, tiež akože už teraz nie je to, čo to bolo možno pred dávno, lebo však ekonomicky nie sú tak silní, a tak stále je to, vieš, Celtic, stále vidíš, to má fanúšikovskú základňu, je to, aj sú to také zaujímavé tieto, pre mňa osobne aspoň. Souhlasím. Čiže ja som spokojný s tým, že vlastne nakoniec síce tá Superliga nevznikla, ale sa reformovala tá Liga majstrov a mňa to celkom baví. A možno, že sa vďaka tomu novému formátu stane aj to, že budeme prvýkrát v histórii Ligy majstrov mať Euroderby d'Italia. No, na to je potřeba nejdřív udělat Eindhoven. Tak vidíš to, tak to je katastrofa. Ja som neviacky krútil hlavou, keď som videl, no jednak som si pustil predtým ešte zápas s Brugami, to som vypol po 5 minútach, lebo to bolo nepozerateľné. To už keď niekto hovorí na Allegriho, že to bolo zlé, tak toto akože pri všetkej úcte, ale ma to nebavilo. To som si potom pustil Bolognu. To bola katastrofa. To som si pustil Bolognu a to som zase nechápal, že Bologna tlačí Borussiu Dortmund. Lebo čakal som, že to bude vyrovnané, ale že by ich proste tlačila Bologna, tak to bolo... Tam je možná škoda, že na začátku ty zápasy šly tak rychle od sebe, že Bologna ty nejtěžší zápasy hrála v době, kdy to ještě Vincenzo Italiano neměl skonsolidovaný. Jinak teďka před Vincenzem Italianem klobouk dolů, protože v té Bologni ty poslední měsíce dělá skvělou práci. Protože už teďka, co se týká budovy, tak vychází srovnatelně z Motova. Když si vezme, že tam šel v sezóně, kde mu odešel Calafiori, odešel mu Zirke, Luis Ferguson trápil dlouhou část sezóny se zraněním, tak Vincenzo Italiano odvádí v Boloni fantastickou práci. No to bez debaty, no tak škoda, že to tak je, no. No a ten zápas so Šachťarom, že dopadol tak, jak dopadol, respektíve, že tam boli silné dažde, že ten terén nebol úplne ideálny, ale áno, no tak škoda, že si to nesadlo skôr, ale ináč akože to bol brutál. No a vlastne, čiže to ma tak bavilo a potom vlastne to posledné kolo, tak to bolo tiež neskutočné, že ako tam sa menili tie pozície. My sme vlastne už ten zápas vybavili do 15. minúty, kedy bolo 2-0 a červená karta pre Monako. No ale keď som videl, že Juventus doma prehráva s Benficou a podľa štatistík
Tam, to byla katastrofa. no tak to... Ale zase na druhou stranu, mě to tady to zrovna nechalo klidný, protože byl už jistý postup, tak jsem si říkal, a zrovna se v té době říkalo, že přijde nějaký velký třes kádru a taky to bylo v době, kdy jsme se furt utěšovali tím, že prohráváme málo, že furt stíháme udělat aspoň remízy, tak jsem si říkal, tak ať už přijde nějaká série proher, aby se ten tým přestal utěšovat s tím, že málo prohrává a začal konečně hrabat. No dobré, ale vieš, akože do koeficientu Já vím, že to byla katastrofa. Juventus nič. To bola katastrofa, to som bol z toho na prášky, že, na prášky zase nie, ale však ako mám rád série A, chcem, aby sa jej darilo. A proste bojujeme o to 5. miesto v Champions League. Budeme si muset tu cestu hod proklestit přes ty vyřazovací boje a doufám, že uděláme aspoň to 8finále. Mimochodem AC Milan předvedlo neskutečný mercato, nebo aspoň ten Gimenez, tak jsem na něho zvědavý. No, toto sa môžeme k tomu hneď dostať, že ako to hodnotíš, ale že by som to ukončil tak proste, že AC Milano prehrá v Záhrebe, vy doma s Benficou, neviem, či si tam mali strelu na bránu, no proste katastrofa, hej, a ja dúfam, teda som sa modlil, aby ten žreb dopadol dobre, aby sa náhodou nestalo, že bude Juventus AC Milano už hneď na začiatku, lebo to by bolo zlé. A takto to dopadlo celkom fajn a snáď jeden aj druhý tým prejde a potom si to buď s vámi, alebo s Milanom ešte vyžidíme. Snad to vystřílí Randal Kolomuami. Tak mohol by. A zase Feyenoord pevne nepochopiteľne posilnil a to sa už môžeme dostať ku Mercatu. Alebo si to opýtam, že koho by si chcel vo štvrťfinále, 8 finále. Arsenal alebo Inter? Inter. Nebo protože já si myslím, že bylo by to šťáva a já mám takovýhle zápasy rád a s tím Arsenálem nevím, na Angličany jsme nikdy moc neuměli, když jsme porazili Manchester City. Uvidíme. Každopádně nechci říkat vysněného soupeře pro 8finále, když ještě musíme jasné, postoupit před Eindhoven. Ešte to nezakecneme, lebo to je presne o tom, že aj my v tom podcaste, čo sme mali u vás na Catenaccio, tak som povedal, že vyhrá AC Milano, aby som to nezakecol a potom v našom podcaste som sa opýtal Miša, ako vyhrá, povedal, že Inter a už som vedel, že som sa to pýtať nemal a nakoniec to bol taký zápas, že to skončilo remízou. Že to skončilo remízou, ale ten priebeh toho zápasu 3 neuzdané góly, 3 tyčky, potom, no dobre, to je nepodstatné. Čiže hlavne to nezakliknime a nech ten Juventus v tej Lige majstrov pôjde ďalej a nech získa nejaké body pre taliansky futbal. No a môžeme ísť s tomu Mercatu. Tak ja by som povedal za nás, že lebo ty budeš mať o mnoho dlhšie slovo, keďže ste tu robili hráčov a my sme vzali v podstate Zalewského. Tak si myslím, že to bol celkom rozumný ťah, lebo ten Zalewský je zvyknutý na série A a myslím si, že bude celkom dôstojný náhradník za Di Marca. Ale čo ma mrzí, a to vlastne až teraz vyplávalo na povrch, že my sme chceli, alebo sme uvažovali nad tým, že by sme vzali jedného z 3 hráčov, Joao Felix, Rashford a Marco Asensio, ak odíde Arnautovič a Korea. No a títo dvaja páni si povedali, že je im v Interi dobre, nechcú ísť nikam, no a tak sme nezískali nikoho, okrem teda Zalewského. No, takže naše Mercato bolo docela nudné. A ako hodnotíš ty vaše Mercato? No, z pohledu toho, že teďka hrajeme s Komem 1-1, tak výsledkově zatím se to asi moc dobře neukazuje. Abych se přiznal, tak z těch posil, co přišly v létě, tak jsem měl větší prostě takovej dobrý pocit, což se stejně neuplatnilo. Když se teďka na to koukám, tak jsou tu 2 hráči z Premier League, Vega a ten Kelly. Je tam Alberto Costa, který zatím
toho moc u nás nenahrál, je tam Randall Colomuani, který dává ty góly a abych se přiznal, tak jsem letos zrovna tyhle ty posily moc nasledované nemám. Bylo by potřeba, aby se nějaká z nich chytla. Ten Renato Veiga, Portugalec, bude dostávat asi příležitost. Musí, protože jak Kalulu, tak Bremer jsou bohužel zranění. A budu doufat, že se to chytne, ale abych se přiznal, tak zrovna, že bych z těchto posil byl nějak nadšený nebo tak, ty posily přišly, protože jsme z té Marotky a z těch dlouhodobých zranění, tak jsme prostě potřebovali stopera, tak přišel ten Veiga a potřebovali jsme krajního obránce, tak přišel Costa, takže ty posily přišly spíš kvůli tomu, že se muselo zaplácnout místo v sestavě, ale přál bych si, aby nějaká z těch posil fakt vyšla. Ale nedokážu říct, že bych byl z nějaký, co přišla toto Mercato, extrémně nadšenej. Nadšenej jsem z Muamího, ale z toho, že zatím dává góly, ale taky jsem z něho nebyl úplně otvařený, když přicházel. Vím, že nejvíc otvařený a nejvíc nadšenej jsem byl, když nám přicházel Nico González a Frajer se prostě o pár zápasů později zranil, takže tak. Já jsem vždycky nadšenej z posil a ty se neukážou úplně, že nenaplní potenciál a od těch, o kterých nemám žádný očekávání, tak jsem naopak celkem spokojený, no. Tak ja to mám presne naopak. Ja mám taký cíťak na to, že keď aspoň teda posledné, čo si pamätám, je, že nebol som nadšený z toho, keď išiel ku nám Žialický, respektíve som to bol tak, že OK, ale nepočítal som s tým, že to bude nejaká posila a povedzme si pravdu, že mal tam zo pár dobrých zápasov, ale ináč je to naozaj čakal som viac. To isté Taremi, tak od neho som ani viac neočakával, keďže minulú sezónu bol brutálne zranený a tak ďalej. Ale neviem, ja si myslím, že ste celkom akože zaujímavo posilnili. Ale musí to být... Randall vám môže pomôcť. Musí to být potom vidět. sa už Thiago Motta nebude môcť vyhovoriť na nič, lebo to je presne to, čo on chcel a hovorí, že ten Dušan Vlahovič není ten typ útočníka, ktorého by on preferoval, alebo ktorý by sa hodil do jeho systému. Tak teraz má Colomuaniho, ktorý je, povedzme, že trochu viacej pohyblivý a je aj možno viacej do tej naražačky. Ale zatím od nového roku jediný zápas, který fakt za něco stál, tak byl o víkendu s Polin. Teďka to vypadá na další remízu, takže musí to být začít vidět na hřišti. Ja len poviem štatistiky, že 72. minúta, strely celkovo 15 Como, 4 Juventus, 6 strely na bránu Como, 2 strely na bránu Juventus, 54% držanie lopty Como, 46 Juventus. Čiže asi to vyzerá, že to Como... No, ale zase na druhou stranu Como ono dokáže přehrát nebo hrát vyrovnaně s Teams a většinou skočí na to, že nedává góly. No to je jasné, ale zase je treba povedať, že to Como hoci je nováčik, ale tak nie je to úplne štandardný nováčik, keďže je to asi najbohatší tým v lige. A neberiem do úvahy to, že nás vlastní fond, pretože tie peniaze nie sú akože určené pre nás, ale ako myslím, alebo takto, že majitelia Como sú asi najbohatší v lige. To sú indonéskí producenti cigariet. A Indonezanov je veľa, aj fajčia veľa, čiže majú nejaké, tuším, že 50 miliard majetok, alebo tak nejako, takže oni si môžu dovoliť, čo chcú a čo som čítal, takže z Koma chcú robiť tým, ktorý bude mať do niekoľkých rokov hodnotu miliardy, takže to, že s nimi remizujete tam a keď si tak zoberieš, akých majú hráčov, že ich trénuje Fabregas, hoci je to nový tréner, ale tak predsa len on to je záložník, jeden z najlepších svojej doby na svete, čiže tam to bude ťažké pre kohokoľvek. Dobre, ja ešte sa toho pýtam teda, že aké máš možno predikcie a čo očakávaš ešte od zvyšku sezóny? Očekávám, že vy z Neapolí se porvete o titul a my se budeme snažit udělat nějaký úspěch v Copa Italia
a doplazit se nějak pro to 4. místo v lize. Pravda je, že od tady té sezony jsem měl už na začátku cíl prostě udělat, že tady to je nějaký ten rok 0 a udělat v lize 4. místo a třeba obhájit italský pohár. A koho si vlastne, lebo my sme mali tiež takú typovačku, Který jsem dával na titul. že kto vyhrá titul, a sme tak vlastne prešli, že kto vypadne, kto bude hrať o Európu a kto vyhrá titul. Čiže si dával, že vyhrá titul Inter? Jo. Tak to sme asi boli na tom rovnako. No ja som typoval Juventus na 4. miesto a ACčko na 5. Ale je treba povedať, že to bolo ešte pred tým, než skončil prestupák a preto som dal AS Rím na 3. miesto. A na 2. miesto som dal Neapol. Taky nikdo nemohl počítat, že se zblásní Retegi a že se zblásní Moisken. Ale ako ja som počítal s tým, že Atalanta bude celkom, akože ešte není, je polka sezóny, ale vidno to, že vlastne že v lete boli celkom dobré, alebo teda, že boli veľa obchodov, že tie mužstva si ešte len sadajú. A myslím si, že aj Neapol bude mať teraz problémy, zvlášť keď jemu odišiel Kvaratskhelia a je vidno, že ten Conte už bol trochu nahnevaný na to, i keď na jeho pomery celkom mierne, ale tak bol z toho nahnevaný, že mu neprišla posila žiadna. Čiže a tie zápasy budú naozaj už len ťažšie a ešte aj vlastne v tej zime tak veľa klubov posilnilo, takže aj ten Neapol nehrá európske poháry, tak bude mať, si myslím, že ešte problémy. I keď oni majú výhodu v tom, že tie ťažké zápasy potom hrajú doma. Ano, máš pravdu. Napadá ťa ešte niečo, čo by si chcel našim posluchačom povedať? Sledujte sérii a je to krásná soutěž a užívejte si, že probíhá vyrovnaná sezóna. Tak k tomu už nemám ani ja viac čo povedať a sledujte nás a užívajte si futbal. Naschledanou.